Tady šikovka. A plave jak Vojka. Kivuška je šikovna, že? Je tam bebinku, ona ráda plave. Já vím, že tady jako nechce jít sám, protože se to bojí. Ty tam běž plavat. Já tam mám piškoty stání, prosím tě. Už se mi tam hrabe. Nevadí vám, že budete veřejně na videu? Pinky, dělej dopředu, dopředu! Pinky! Pinky, Pinky, tady jsem, Pinky. Bože, ona mě nevidí. Pinkošku. No, šikovna, výborně. Pojď, Pinky, pojď. Tady, honem za maminkou. Pinky. Devi. Tam. Ček, Devi, tady ve vodě. Tě netrfí. Babinko, ale tady. Tak, šikovna, výborně. Tak, chudaký, než se to namočí. Výborně, babinka, šikovna, ale tady, tady na břeh. Šup. Výborně, lepší než celá Pinky. Babinko, tady, tady. Charlie. Tak, šikovna. Výborně. No, perfektní. Charlie. Charlie. Kokin. Kiwi. Charlie. Kiwi. Pojď, Pinky. Kivčo, pojď. Pojď za mnou, Kiwi. Tak. Koko. Kosmas, pojď tu, pojď. Jež nohy od krém. Koko. Koko, Kokin, pojď tu. Povinně. No, tež tam musíme. No, Koko plave rychle náhodou. Charlie je šikula, že? Ve vodě. Tak babyku ještě do vody, ale už je tam trošku ponoř, prosím tě. A jako nejdřív tam smoč a potom plavat. Nechci. Ne, pojď. Charlie, pojď ke mně, pojď. Tak Pinky tam dej, to je tež. Jeli to. Říkaj, že ty lidi byl. No. Pinky, pojď. Ty, aby si ji zachránil. Výborně, babinka, tady, babin, babin. Babyku, tady. No pojď. Pojď, babinko, tak šikovna, jí tu nad naší samoty, chlupy. Tak, výborně, hodná. Ano, šikovna.
Jak to má chůra? To je levíček. Tak. Jdeme, Pinky prohrává. Ty by to vzal tak jako...